Takže zdar lidičky, dneska vás vítám u Tom Clancy Ghost. Tom Clancy Ghost Phantom. Nějaký hry se chystá do hry, což můžete vidět. Za co hraju, jestli vás to zajímá, tak za Assaultan většinou. A včera jsem hrál tady za Rikona, za mikrofonem, opět zase jezdit z 12, ale a.k.a. Maser C. Jinak děti jsou venku, přítelkyně neštve, tak je to všechno ready. Tak jo, jsem zpátky, hraju za Assaulta, což je v češtině. Rikon je sniper, no to je jedno, nebudu to řešit. Protože jsem kontroloval video, tak jsem si nemohl vybrat klásu. Ale to vážně nevadí. Jinak to Battlefield, ta trojka, to už začíná natáčet. Takže se můžete těšit. Jo. Mám to stažený na detaily, protože nevím, proč mi všechno laguje. Možná, že to uvidíte taky. Tak už mě puste do hry. Včera jsem si dal 10 kilů. Ale jenom se snipkou, že jsem kempil. Což není hraní, že jo. Jak vidíte, jak už jsem se připojil do probíhající hry. No, uvidíme. To na zádech, to je nějaký skener, abyste věděli. A tady jsou zdravotníci. Vůbec nevím, jestli si něco dám. Taky mám speciální náboje. Ty se dávají Ypsilonem. Zase dostanu headku do hlavy hnedka, tamhle jeden. Jinak hraju na staré myši, protože ta moje se mi podělala. Odešla jí gumička. A to bude asi pruser. Hele, tamhle jeden. Kde seš ty? Tak pojď. Takže by jeden kill. No nebudu tady moc kempit. Jo, speciální náboje jsem si tam nedal. Ach jo, to je zase u jiný zbraně. Zvědavej teda. Sakra, zalez! On se někdy odtis to, když je přitisklej, na to si dávejte pozor. Granáty zatím nemám, nevím na co tam střílíš, jo? Wow! Jseš tam? Tady jsou náboje nějaký. No, já se nemůžu trefit, ne? Hele, on je nějaký buglej, ne? No tak ho tady zabijem, no. Tady zdechneš. Umřel. Aha, dobře no, tak doufám, že mě to okamžitě připojí na server, protože ty servery, než se dostanete někam, tak je to děs. Jo, tak budem vetovat. Dobře, dáme ňuka. Ty uvidíte, jak jsem zkoušel natáčet, jak se mi to buglo. Ne buglo, ale odpojilo. Tak si vezmeme schválně Snape'u. Ať je sranda. Vidíte, jakou tam mám už optiku.
A co děláš tu optiku? Na co děláš optiku? Co děláš ty bulíku v Tesku? No, za chvíli to exploduje, jo? Vidíte ty hetky. Můžete typovat. Tak. A nějaké zvuky, pazvuky. Hnedka, tetka do hlavy a přijela tetka. Jinak to mám stažený na minimum. Začneme match. Vidíte, jak se to laguje, abych to rád slyšel sem. Utíkej. Tady u něj mám skener. Bude hrozný, protože se to fakt laguje jako. Sem tak vystřelíme. Slyšíte sami, ne? Tak jo, radši si vezmu něco jiného. Go. Oh, hoši, mluvěj. Good game. A kutíkej. A je tam. A je to. Asi si kempnem někde a bude. Ne, nelaguje. Takže kde? Co lidi, kde si mám kempnout? To vezmem tudy. Nikdo není dobrý. Já nevím, proč se to laguje, fakt nechápu. Někomu tady vrčí mikrofon. Já jsem si ji nevzal. Jsi šalevůl. Sorry za ty lagy. Tak vylez. Chci dostat. To zase spadlo. Au. Odkuď? To už se nedozvím. Do hlavy. Jo, tady. Go now. Co tam stojí, ty vole? Mám kill. Vidíte, taková lama zas nejsem. Měl bych se ale přesídlit, že? Mě neviditelný. On by přepral celou bandu a tam je jeden. Vylez, kámo. Pojď.
Tak jsem nedal asi nic. Kde jsem? Vidíte, 3:2 asi vedu. Ale tady bych asi neměl zůstávat, že? Co je? Proč nechcípnou? Už to zase spadlo, sakra, nebo co? To je divný. Ah! Najednou, jo. To si děláte srandu. Tak jeden lidičky. 3-3 no. A přitom vidíte, že bych ho zasáhl. Jsem do něj šel. Tady je dobrý místo na kempení. Jsme přišli zase o další. Tam někdo. Nikdo. Nikdo tam není. Všichni jsou doma. Proč jsou všichni doma? Nikdo nejde. Flygane, proč nikdo nende? Jsem chtěl vymyslet komiks. Proč jsem vystřelil, sakra, teď jsem se prozradil. Flygane, ne komiks, ale recept. Flyganová polévka. Ale to se mi jaksi... trošku nepovedlo domyslet. Tam nikdo není. Tady jste zamrzlí nebo co? No tak jo, já se s váma rozloučím a zas někdy. Doufám, že se vám líbil tento krátký mač. Takže čau, když tak like, subscribe a nebo český odběr.